Takže čau, já vás vítám dnešního videa a tohle video bude, jak vyrobit hračku pro křečka. Na tu věc, hračku pro křečka, budeme potřebovat malé nůžčičky na nehty, pak velké nůžky obyčejné, plato od vajíček a to je asi všechno. Tak, první věc, vezmeme si plato od vajíček a když to otevíráme, nám tady vylítne takový dzindik. Tak tu věc odstříhneme. Tak. Když už toto máme odstřížené, to můžeme vyhodit. Takhle. Když to máme, tak to zavřeme. A otočíme tady, kde máme ty hensky. Vezmeme si třeba malé nůžtičky a obstříhneme nějaké. Tohle to obstříhneme. Takhle to obstříhneme celé dokola. Pokud máme, tak to ještě obstříhneme normálníma nůžkama. Hlavně nepoužívat lepidlo na nic, protože by jim to hodně mohlo vadit. Když máme tady, tak můžeme pak udělat třeba tady. Tak. A já tam udělám hodně těch různých dírek. Měl by být velký přes celý a já tam udělám hrozně moc, docela hodně dírek a pak se vám ozvu. A máme druhý. A máme třetí díru. Tady jdeme na čtvrtou. A máme čtvrtý. Když máme 4, já už to takhle nechám. A můžete si udělat i víc, jich můžete udělat. Ale já jsem si udělala jenom tak. A jak vidíte, mě trošku hráblo. Takže tady, jak vidíte ty dírky, otevřeme si to, a jak vidíte ty dírky, tak to obstříhneme, aby to byly takový jakože vrata do hradu křeččího hradu. Jo. Takhle to prostě tam se nevejdou, ale obstřihneme takto. A teďka i u té druhé dírky tak obstřihneme. to bude hrát. Uděláme jim i věže. To ne. A kde je ta ten Atlantik. Dobré. To jo. Když už máme takhle ty 2 díry vystřižené, Tak myslíš, že se na to dá i malovat? tak to zavřeme. Takhle to budou mít. Uhni. Tak to budou mít. Můžou se tam blízkat, můžou se prosplejtat. Ale kdybyste chtěli, byli jste na ně moc hodný, tak byste mohli udělat, že byste jim to hodně zmáčkli ty hlanci, aby mezi tím lépe chodili, jako to udělám já. Takže, Už tam nic nemá. tak tiše. Elí, No. tiše. Uhni, já nemůžu natáčet. Jo. A nelží. Tak, jak takhle bychom si to mohli udělat, že ustříhneme tady vršek, To jsme na tomu. obstřihneme tady vršek a jak to máme obstřižený, tak to tady natrhneme na těch krajích a strčíme dovnitř. No, Eliško. A nic nelepíme, to je pro křečky jedovatý lapy. Tak ustřihneme další, aby se jim v tom lépe chodilo. Tak, máme třetí. A A poslední. tohle jsem pokazala, protože, no, nevím, to nevadí takto. Když už máme všechny, si to takhle dáme. Takhle to v tom bude muset být. A tohle to tam, podívejte se. Tady Do toho vážně ale nevlezou. tohle ustřihneme, tady to taky ustřihneme, tady jsme to prostě nastříhnuli. Ano, už to máme. Tak tady do toho to strčíme
tady do toho to taky strčíme. Koukejte se na to, prostě já to nemůžu vysvětlit. Strčíme to do toho a tady to nám vadí. Tak odstřihneme tady tenhle vršíček malý. Vy toho videa asi moc nepoznáte, protože já fakt neumím vysvětlovat. A to se mi tam fakt nejde zastrčit. To je špatný. Tak, už jsem to odstřihla konečně. Tak můžeme. Tak já to nám nastřihnu to někde jinde. Střihla jsem to tady a tady. Tak to tam nastrčíme tady. Ale aby tam jakože byly i ty díry. Jo, prostě až to nějak musíte zastrčit. Můžete, ale nemusíte. Tak to. Tady ty dírky. No zase se to odlepilo. Můžu tam přijet lepící pásko. To nemůžeme, to je prostředky jedovat. To jsou takový rozmazlenci. Takže pro ně jedovatý tohle. Ježiši, otoč to. A nech to prostě zastrčíme, bla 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 bla. Za chvíli budu držet. Už to má jen 6 minut. No tak tohle bude všechno takhle to vypadá. Uvidíme se, nech to v jiném videu a čuso. Počkejte, čekejte. Ano! Ne.